napínavá hra, která vás zavede na velmi zajímavá místa. Tak takový je geocaching a právě o něm si dnes budu povídat s jedním z jeho průkopníků v Bohumíně. Mým hostem je David Želinský. Davide, vítej u nás, ahoj. Ahoj. Měl bych se možná na úvod zeptat, co to je geocaching. Pro ty, kteří neznají angličtinu, to zní velice záhadně, tak co to je? Tak geocaching je hra, při které hledáš poklad. Pomocí GPS přístroje na určitých místech, v různých částech České republiky, světa. Řekli jsme, že k tomu potřebuješ GPSku. Je ještě něco potřeba k tomu, aby člověk byl geocachingářem, nebo jak si říkáte? Tak říkáme si kačeři a určitě potřebuješ k tomu GPS signál, souřadnice, které jsou zveřejněny na internetu a trochu odvahy. A jde v geocachingu pouze o to najít místo a tím to končí, anebo geocaching v sobě obsahuje i něco hlubšího? Tak není to jenom o tom najít určité místo a zapsat se, kde pak jde o to, aby člověk, který ukrývá skrýž, měl vymyšleno, proč tu skrýž ukrývá a chce tomu nálezu něco ukázat a něco mu přiblížit. Kdybychom uvedli konkrétní příklad, tak co vlastně ta keška obsahuje? Obsahuje nějakou legendu, nějaký příběh, aby tam byl důvod, proč se mám já třeba jako kačer zvednout ze židle, z bytu, z domova a odejít jí hledat? Tak každá keška má svůj smysl, je umístěna na nějakém místě, který je něčím zajímavé. Třeba příklad naší společné keš s přítelkyní Meandry Odry je věnovaná meandrům řeky Odry a popisuje, jak vlastně takové meandry vznikají, jaká je tam příroda, jaký jsou tam živočichové a tím vlastně přiblíží tomu kačerovi místní poměry. Takže je to možná taková turistika 21. století, ještě se zážitkem. Ano, přesně tak. Je to turistika, při které poznáš a zjistíš něco nového, objevíš nová místa, nová zajímavá místa. A je to sport, nebo je to zábava, anebo je to obojí dohromady? Tak, pro někoho je to sport, pro někoho to je zábava. Ten, který to bere pouze jako zábavu, vezme svůj GPS přijímač, najde si souřadnice na internetu, stáhne si je a vydá se na určité místo, aby si pročistil venku hlavu a přestal myslet na všední věci a prošel se tou přírodou. Pro někoho jiného zase je to sport, při kterém bude o to získat co nejvíce těch skrýší, najít co nejvíce těch pokladů. A nebo ještě existují lidé, kteří se snaží najít jako první z nově ukrytou kešku. Takže jdou a snaží se to najít první a vlastně zapsat se na pomyslnou bednu vítězů. Geocaching, pravda, nemá dlouholetou tradici, jde poměrně o novodobou hru. Kde se vlastně vzala? Tak geocaching vznikl vlastně ve Spojených státech amerických. V 1. května roku 2000 bývalý prezident Bill Clinton oznámil, že zruší umělou odchylku, která byla přidávána do GPS signálu. Tehdy přesnost byla v rozmezí desítek až stovek metrů, takže autonavigace v té době je nemyslitelná věc. 2. května opravdu ta odchylka zmizela a přesnost se zpřesnila na desítky metrů. 3. května, 3 dny po vlastně oznámení zrušení, David Almer ze státu Oregon ve Spojených státech ukryl první historicky známou kešku, do které vložil knížku, nějaké video, software a prak. A právě ty souřadnice té kešky zveřejnil na internetu. A o pár dní později už byli první nálezci. Třeba v současné době má tato keška už 6100 nálezů úspěšných. A první česká keška, která je doposud funkční, vznikla 1. června roku 2001, takže rok a 2 měsíce po oznámení, a nachází se ve Štramberku. Ty o keškách velice zasvěceně hovoříš a proto se nabízí otázka, jak ses k ním vlastně dostal, protože já jsem v úvodu říkal, že ty jsi jedním z průkopníků této hry v Bohumíně. Ano, ke keškám jsem se dostal vlastně úplnou náhodou. V roce 2006 jsem studoval Vysokou školu báňskou, obor geoinformatika a tam jsme vše ohledně GPS signálu probírali ve škole. Mě to natolik uchvátilo, že jsem musel taky zatoužit po své vlastní GPSce. A tak jsem hledal nějakou určitou alternativu, protože v té době turistická navigace byla opravdu velmi drahá. Našel jsem alternativu v modulu, který se dal připojit mobilnímu telefonu, ale při tom hledání jsem narazil právě na geocaching. Začal jsem si zjišťovat nějaké podrobnosti, zjistil jsem, že nějaké skrýše jsou ukryté i v blízkosti školy a díky tomu jsem se vlastně dostal ke geocachingu.
Jsou vlastně dvě skupiny fanoušků této hry a jedni, kteří pouze hledají, a pak jsou ti, kteří hledají a navíc zakládají nové keše. A pokud vím, tak ty jsi dokonce i tady u nás v Bohumíně jich několik založil. Tak jsem spoluautorem dvou keší, hlavně ve Starém Bohumíně teda. První se nazývá Bogun, je to multicache, to znamená cache, při které se nejdříve musí najít určité místo a potom se nachází podle indicí další a další místa, než se dojde k té cílové cache. Je ta cache zaměřená hlavně na historii Starého Bohumína, takže veškeré ty historické části. Ta druhá se jmenuje Meandry Odry a jak už název napovídá, prochází kolem řeky Odry. My jsme zmínili Starý Bohumín, zmínili jsme meandry řeky Odry. Kam všude ještě dál nás může geocaching v Bohumíně zavést? Může zavést v podstatě na všechny části Bohumína od Skřečuně po Kopitov. A může takovou kešku, o které ty jsi hovořil, že jsi vlastně u dvou byl spoluautorem, založit úplně každý, anebo proto musí být nějaké předpoklady? Tak založit kešku může opravdu úplně každý kačer, který se tomu věnuje. Ovšem doporučuje se nalezení nejlíp tak 100 kešek z toho důvodu, aby ten člověk pronikl do té hry, zjistil, jak správně ukryt tu keš, jak tu keš vytvořit a hlavně promyslel si místo, na kterém ji ukryje, aby opravdu dávalo smysl pro toho hráče a nebyl to jenom bod pro nalezení. Tak my už víme, že se musíme podívat na internet, kde najdeme souřadnice, že musíme se vzít do ruky GPSku a vydat se do terénu. Ale co ještě nevíme, co to je ta keška samotná? Když přijdu na to místo určení, tak co tam najdu a co obsahuje? Když přijdeš na místo určení, tak většinou nenajdeš nic, protože to je pěkně schované. Ale když opravdu už najdeš potom tu samotnou kešku, tak ona má několik různých podob. Může to být od obyčejné krabičky po houbu, klacek, kámen a uvnitř se ukrývá buď to poklad samotný, což jsou různé věci na výměnu, které si můžeš vzít, ale na oplátku musíš vrátit něco svého. A nebo také obsahuje ještě logbook, což je zápisník, do kterého ty se zapíše, že jsi tu kešku opravdu našel a můžeš si teda potom napsat i na tom internetu. Co když takovou kešku, takovou nějakou krabičku najde člověk, který není kačer, vůbec nic o geocachingu neví a řekne si, co tady je? Už se vám třeba stalo, že nějaká zmizela právě kvůli tomu? Ano, to se stalo, ale většinou, když opravdu ten člověk neznalý hry geocaching najde nějakou tu krabičku, jsou v ní instrukce, které popisují, jak se má zachovat. To znamená krabičku neničit, nepřesouvat. Pokud už se mu něco z té krabičky líbí, může si to vzít, samozřejmě dát tam něco jiného. Právě už několikrát se nám ztratila krabička na meandrech Odry. Jednou dokonce se asi určitému nálezci líbila ta krabička, tak si ji vzala a obsah nám naštěstí nechal. Já jsem trochu surfoval po internetu a vím, že správný kačer sbírá body díky těm keškám a jejich nalezení a právě proto musí cestovat. Tak kde nejdál si už třeba byl? Nejdál jsem byl v Řecku na Rodosu, kde jsem hledal různé kešky. Zajímavostí je, že oni tam mají většinou mikrokeš, což jsou velice malinkaté kešky umístěné na různých sloupech, lavičkách a podobně. A tu se mi teda podařilo najít v pěkném zálivu. Kdyby si zapátral ve své paměti, tak existuje místo, anebo konkrétně nějaká keška pro kačera, která ti dala teda ale hodně zabrat? Tak těch kešek je více než jenom jedna. Nejvíce jsem se zapotil asi na Slovensku na dovolené, když jsme hledali jednu kešku. Měla to být opravdu velká keška, velký barel. Došli jsme na místo, hledali jsme a furt jsme nemohli najít. Po půl hodině jsme to chtěli zdát. Nakonec se teda opravdu našla zakopaná v zemi a nešlo poznat, že by tam měla být. Kačeři se v České republice nějakým způsobem sdružují. Ví se, kolik vás třeba je, jaký ohlas má geocaching třeba mezi mladou generací, dejme tomu tou střední a starší? Tak geocaching má ohlas u všech generací naprosto stejnou. Všem se líbí, všichni se pro ní natknou. A sdružují se na různých eventech, což jsou setkání kačerů, při kterém si spolu vyměňují své názory, popovídají si a tak dále. A ví se, kolik vás je třeba v České republice? Tak to se obávám, že asi se neví, protože lidé přicházejí a odcházejí, někoho ta hra natchne, někdo najde pár kešek, pak zjistí, že je to pořád v podstatě to samé, když to není pravda, a opustí od toho.
Má geocaching nějakou vyvíjející se budoucnost, anebo tím, že tam jde o souřadnici a o určité místo, o určitou věc, tak vlastně není tu hru kam posouvat? Vždycky je kam posunout, vznikají nové styly her. Nyní nedávno vznikla hra Verigo, což je hra, která se hraje pomocí buď to nějakého mobilního telefonu nebo přímo GPS přístroje k tomu určeného, na principu her počítačových. Objeví se Kačerovi na obrazovce nějaká hra a ta ho dovede na určité souřadnice. Na těch souřadnicích se mu na displeji objeví další úkol, čili je to takové interaktivní. Existuje nějaké místo nebo nějaká keška, o které si říkáš, tak tuhle bych fakt chtěl mít nebo tuhle bych fakt chtěl najít. A zatím se ti to z různých důvodů nepovedlo? Tak takových kešek je více, ovšem nejvíce, kterou bych opravdu chtěl najít, tak to je ta první, ta počáteční v tom Oregonu. Ale je to dost daleko z ruky, takže se to opravdu vlastně tak nepovede. My už jsme to trochu naznačili a ta otázka musí každopádně zaznít ještě v tom rozšířeném podání. Když David Želinský v katalogu listuje a hledá místo pro dovolenou, tak sleduje, jaký je tam hotel, pláž, eventuálně jaké je tam prostředí, památky, anebo se zajímá, kolik je v tom místě třeba těch keší? Tak keší je všude víc než dost, takže já se spíše rozhodnu o tom místě, jestli mi něco dá, něco nového. A teprve potom podle těch keší, protože na těch místech opravdu je neskutečné množství různých keší, které zavedou toho člověka tam, kde normálně by se nedostal. Takže místo, potom kešky. A jezdíš teda za dovolenou anebo za těmi kešemi? Jezdím na dovolenou za keškami. Co na to říká přítelkyně? Tak ona je taky naštěstí takový blázen do kešek jako já, takže my to spojujeme a přitom hledáme. Říká David Želinský, můj dnešní host studia B. Davide, díky moc za návštěvu, přeji hodně kačeřích úspěchů. Děkuji za pozvání. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.